držet nějaký disentní hlasy. A teď v posledních 2, 3, 4 letech k tomu přibývá masová propaganda. Já teď vím třeba o jednom pražském gymnáziu, ze který se vrátil 16letý kluk po takovém 2hodinový úkolovém programu, že chce být muslimem. Ono to sice asi za 2 týdny pustilo, když zjistil, co všechno by nemohl. Ale rozumíte, jo? Prostě tlačí se to do těch dětí, 90% těch informací je absolutně lživých. Vytváří si taková jakoby divná západní romantická představa o islámu. Ty lidi, a zvláště se to týká mladých žen, určitého typu mladých žen, jdou do té mešity, na začátku jsou romantickou představou a za půl roku, za rok jsou prostě někde úplně jinde. A nezapomínejme, že podstatný mechanismus růstu je v tom, že dovnitř můžete vedne, jakmile jednou začnete chodit do mešity, prohlásíte o sobě ty formule, to znamená, že se stanete muslimem, už pro vás není cesta zpátky. Nikdy. Protože pokud se muslim rozhodne být bývalým muslimem, v té chvíli je na ně vyhlášen trest smrti, který tady v Čechách není vykonán, pochopitelně. Ale znamená to, že je tady minimálně několik tisíc lidí, aspoň desítek tisíc lidí, kteří si o vás myslí, že jste hodně smrti. A možná, že to za 2 roky udělají, možná, že to udělají za 5 let, možná za 20 let. V době sociálních sítí je obtížné se schovat. Jo, rozumíte, to už je fakt jako prostě akt hrdinství, opustit tu komunitu. Jo, když prostě, já nevím, opustíte nějakou sektu, tak se s vámi nikdo nebaví, no vám tam píšou nějaký hnusný dopisy. Ale tohle je úplně jiný. A to si ještě vemte, my dneska máme Schengen, za hranicí máme ty zásoby radikálů, všechno se přidává. Jo, fakt jako opustit islámskou komunitu je vysoký riziko. Takže dovnitř se dostanete snadno, zpátky obtížně. Komunita naprosto přirozeně roste. Pochopitelně všechny děti, které se narodí, uvnitř toho jsou automaticky muslimové. Pokud by některý z nich chtěl udělat jiný životní rozhodnutí, zase trest smrti, to znamená hrozba. Takže to je jedna věc. Ta komunita by se šířila i přirozeně. Druhá věc, která je ovšem podstatná, přes kterou to funguje v Čechách, ve Francii, v Německu, ve Švédsku, v Anglii, kdekoliv jinde, my jsme jenom méně pokročí a ten mechanismus je úplně stejný. Jsou ty drobné konflikty. To znamená, je nějaký rozpor mezi tím, co je tady řekne český zvyk a co říká šaria. Dojde k nějakému konfliktu a Čechovi se nechce absolvovat konflikt. Říkáme si jako proč, rozumíte, takže já nastoupit do tramvaje paní se psem, tam sedí na paní v šátku, tam udělám hysterický základ. A šofér tramvaje, který by měl udělat to, že vyhodí tu paní v šátku, ale tak vidí, že je hysterická, takže když paní se psem, tak si jeďte vedlejším vozem, teď se vlastně tak moc neděje. A ta komunita samozřejmě o tomhle ví a tohle toho využívá. A to jsou šátky na školách, to je spor o to, jak se bude jíst, to je spor o to, jestli mají pro muslimský žáky na školách platit stejné osnovy jako pro český a další věci v zaměstnáních a podobně. A furt máte tu komunitu, která je agresivní, která je ochotná se soudit, která se na vás může počkat, která drží při sobě a která už má dneska tolik peněz, že je pravděpodobně výrazně schopná ovlivnit i státní správu. To znamená, že prostě ty soudní rozsudky nevyjdou tak, jak by měly být podle zákona. Ale takhle je to prostě všude. To je normálně evropská situace. My jsme jenom o kousek pozadu. A samozřejmě, jakmile se to jednou stane, stává se to pravidlo. To je to. A vyvolává se další konflikt a další konflikt. Všimněte si, teď nedávno na Primě byl takový pořad o vaření a byla tam ta muslimka, před 5 lety mi prostě řekla, já jsem muslimka, nemůžu pít alkohol. Dneska řekla, já jsem muslimka a proto vy nesmíte pít alkohol. A ti lidé to uznali. Jasně, protože vy jste muslimka, tak my nebudeme pít alkohol, jo? Já ani neřekla, že nesmíte pít, ale prostě řekla, já ho nepiju a oni všichni ho nemůžou. A to nevadí. A že taky nebudou. Papištější než papež vždycky, že jo? A ono to samozřejmě se dá bude posouvat, že jo? V další fázi nebudou zepcoví a podobně. A nakonec se to dostane, tak jako se to dostává v Německu. Víte, že spolkový soud teď už vynesl rozsudek, že šaria hlídky jsou v souladu s ústavou. To znamená vlastně hlídky, kde ti radikální muslimové prosazují islámské právo na nějakém území na úkor práva německého. Jo, tak to je jenom prostě opadat napřed. Přes tyhle ty zdánlivě drobný konflikty, tím, že se ustupuje, se to posouvá. A co je podstatný, každý takový drobný konflikt zase vede k tomu, že ta komunita se uvnitř radikalizuje. Pochopitelně, protože oni si vyzkoušeli, jak sladký je to vítězství. Vyzkoušeli si, že ty nevěřící nejsou schopni jim čelit.
že oni jsou něco lepšího. A jdou dál a dál. Každý by to udělal na jejich místě. Oni se vlastně chovají docela logicky, když to tak řeknu. To, co je podstatné, že i pokud se najde, a tak to zase funguje nejen u nás, ale i v okolních státech, nějaký člověk, třeba ředitel školy, ochotný se tomu postavit, tak víte, okamžitě jdou na ně média, okamžitě jdou na ně neziskovky, vysoká státní správa řeší odvolat, neodvolat. Jo, ten učitel, který trval na tom, to bylo před pár měsíci tady v severních Čechách, že ta maturantka z islámské rodiny musí absolvovat vlastně jako z češtiny plnou zkoušku, že dneska už je napůl vyhozen. Jo, prostě je to fakt jako těžký obstát. Já bych dokonce řekl, že jednotlivec, pokud nemá za sebou nějakou síť vztahů, tak nemůže tomu čelit. Takže ta otázka samozřejmě by mohla být, že to vlastně tak moc nevadí, protože prostě směřujeme k tomu, že tak jako ta země byla nějaká staletí křesťanská, bude jednou islámská. A místo nějakých prostě chrámů, tak stejně chodí málo kdo, budou sát mešity, kam taky bude chodit málo kdo a vlastně se docela bude dát žít. Problém téhle iluze je v tom, že my nemáme takový příklad, že by to tak někde mohlo být. Protože my jsme viděli islámské země, které jsou skutečně takové umírněné, ale ty země mizí. Jo, Sýrie, víte, jak to vypadalo před 20 lety. To byl poměrně tolerantní režim. Víte, jak vypadá v Sýrii dneska. Irán do roku 79, jak vypadá dneska. Turecko, jak se změnilo. Jo, vlastně všechny ty země, tam ty umírněné režimy mizí. Padají jeden za druhým a nepadají tak, že by tam přišel prostě někdo a neřídil jim to. Padají prostě tak, že ta společnost se vyvíjí jinak. Takže nedělíme si iluze, že nám by se to vyhlo. To, co je tady ve hře, je ta radikální forma islámu. Nikoliv nějaká umírněná, pokud by existovala. Země, které se tomu vyhýbají, mě napadá teď třeba Kazachstán. To jsou prostě ty země, kde je vládnuto tak tvrdou rukou, že ani ty islamisté se neodváží ani pohnout. Jo, takže prostě, já mám třeba známého v Kazachstánu, on je křesťan, má za manželku muslimku. Víte, že to je totálně proti islámskému právu, že vlastně dokonce za to měli být zabiti. A on tam naprosto v pohodě, všichni tam jsou v pohodě. Ale tu cenu, kterou za to platí, je, že když někdo kritizuje sultana Nazarbajeva, tak se prostě ztratí. A všichni to akceptují. Takže to je jedna možnost. Život v takovém režimu, nebo život něčeho typu islámského státu. Nebo alespoň jako na palestinských územích. Co je podstatné? Za 14 let islámu se neobjevil umírněný režim, který by nebyl despotický a byl stabilní. Jo? Tohle je velice podstatné. Byly za tu dobu nějaké umírněné režimy a velice rychle se všechny zhroutily. Za 14 let nemáme takový příklad. Takže zase nedělíme si iluze, pokud Česká republika někdy bude islámská, že by to mohl být nějaký pohodový český salámový islám. Oni ty Peršani si to taky možná mysleli, než tam přišel islám. Egypťani si to možná taky mysleli. Pákistánci si to taky možná mysleli. Ne, ani náhodou. Takže jaké máme scénáře? Můžeme počítat, že v tom, řekněme, reálně optimistickém, to, než by se tahle země stala skutečně islámskou, bude alespoň 3 generace. Já tam rok 2070, jsou 3 generace. Pravděpodobně ten nárůst byl exponenciálně, ty 3 generace by stačily k tomu, aby tady bylo těch 10 až 15% muslimů, což už je dostatek k tomu, aby si ta komunita prosadila svoje pravidla. To vidíme v západní Evropě, aby tady ovládla určitá města a tak dále. To je ten asi nejoptimističtější scénář. Pesimističtější je ten, že to bude dramaticky rychleji, protože bude nezřízená imigrace. Volné hranice, další lidé a tak dále. Pak je to otázka 20 let. A pak je ten kolaps podle mě nejpravděpodobnější. A to je prostě, a to si myslím, že i čeká Německo, že to nebude postupně kousek po kousku. Ale to i myslím, že Marian jako matematik to potvrdí, že když se dostane nějaké mezní úrovni, systém kolabuje. Jo, to není prostě tak, že v Německu bude 12 milionů muslimů, 15 milionů, 17, 40, 42, jo? Ono při nějaký úrovni se ten systém zhroutí. To je to, jestli čtete za profesora Bartu o konci civilizace. Že jednoho dne prostě se zbudíme
a nepoteče voda, nebude fungovat elektřina, nebude policie, nebudou nemocnice, nebude se zavážet nic. Prostě konec. Civilizace skončila a každý se bude živit, jak umí, a každý se bude snažit přežít, jak umí a mezi tím se pohybovat nějaké bandy a tak dále. To by se asi někdy mezi tím stalo. Takže ta postupná islamizace není realistická možnost. Znovu se ještě vrátím k tomu, v roce 79, do roku 79, jakoby ten radikální islám vůbec neexistoval. Vypadalo to, že to je takové náboženství ještě historičtější než křesťanství, vhodné pro nějaké hodně zaostalé lidi. Pak přišel rok 1979 a došlo k revoluci v Iránu. Šok. Žádná vláda to nečekala, žádní antropologové to nečekali, žádní sociologové to nečekali. Najednou se objevila předměstí plná vousatých inženýrů se samopaly a převzali moc a začali dělat ty věci, které jsme v Evropě naposledy viděli někde v 17. století, nebo v 16. A ještě někdy z roku 85, když čtete knihy, tak říkají, to je dočasné. Za 2, za 3, 4 roky se to zase dá nazpátek. Ti lidé pochopí kouzlo západní civilizace, dají se dohromady, tak jakoby skorumpují se, ale nestalo se to nikdy. Vidíme, že od toho roku je to každý rok radikálnější a radikálnější. Vyvíjí se to opačným směrem. To, co dneska vlastně dává ten hlavní proud sociálních věd, je, stejně se nedokážeme ubránit, tak aspoň na ně nebuďme moc drzí. Jo, a doufejme, že prostě se kam budou chovat slušně. Ale jo, zase připomínám ten obrázek, který jsem začal. To je to, jo? A ono, Evropa ve 12. století se tak chovala. Akorát, že to je velice podstatné, evropská civilizace, a tím se i liší od většiny ostatních, se vyvíjí. Je schopná změny. Má různé reformace, revoluce, celou dobu ty křesťané měly různé kacíře a tak dále. A to úplně souvisí s tím jakoby historickým základem civilizace. Protože už když jdeme někam do antiky a do křesťanství, tak tam vidíme v Bibli je řada takových míst, ještě to není úplné, ale to dobré teprve přijde, ještě nemáme plné poznání, musíme víc bádat. Prostě furt ta představa, jako že ten zlatý věk je někde v budoucnosti, někde vpředu. A ten islámský obraz světa je jiný. Ten říká, že zlatý věk byl za života Mohameda. A každá odchylka od něj je k horšímu. Proto, já nevím, v turecké říši byl například vynalezen díky se mu teda přestat z Evropy, když ho ten Gutenberg vynalez, a po 150 let byl zakázaný. Protože to byla změna, která nebyla za Mohameda. To znamená, musí to být k horšímu. Takže to se týká i toho, že vlastně pak není možná žádná technologická změna, žádný společenský změny a tak dále. Proto ta společnost vlastně se furt drží tak, kde byla v tom plus minus 7. století. Takže nečekejme, že by to bylo jinak. Přesto víme, že existují umírněné islámské režimy. Já jsem tady zmiňoval ten Kazachstán, Turecko. Všechny ty režimy vznikly velice podobně. Nějaká země, která byla islámská, prohrála válku. A poté, co prohrála válku, tak vláda té země viděla, prostě takhle už to nejde dál, kde může být poté takový chudí a zaostalí, vzali nějaké lidi odinut a začali to reformovat. Takže pokud je naděje, že se někde zase zpátky vyvine nějaká rozumná forma islámu, tak to bude poté, co dostanou nějaký výprask, když to řeknu. Nestane se to prostě přes jejich vítězství. Tak. O kolapsu civilizace už jsem mluvil. Jestli znáte ty filmy, které jsou různé, jako Den živých mrtvých a podobně, jak se zmizí civilizace a jenom prostě chodíte po ulicích a hodí vás nějaký zombíci. Ono to není tak úplně nerealistický. Co je podstatné, civilizace nekolabují po kouskách, ale kolabují postupně. To znamená, že se hromadí takové příznaky, že něco není v pořádku. Já myslím, že Marian mluvil o hodně příznacích, že něco není v pořádku. A lidé si furt ještě myslí, že se to udrží. A potom během 2 týdnů je konec. Úplný kolaps. Takhle skončila římská civilizace, takhle skončila předtím egyptská civilizace. A takhle skončí všechny další. Takže to je ta naše situace. Tady dneska jsme, všechny varianty, které máme před sebou, vedou špatně. Tak. A na závěr já dám zprávu, která si myslím, že je dobrá.
Teď jsme pořád ještě ve stavu, kdy celý tyhle trendy je možné zastavit během několika, tady píšu měsíců, možná během několika málo let. V Německu už je to špatný. Tam už jsou miliony těch lidí, o čem Maria nemluvila, že mezi tím se zaradikalizovala turecká komunita, která byla ještě před generací docela umírněná. Mají tam lidi, kteří prošli dobrým vojenským výcvikem. Někteří z nich pravděpodobně mají úkoly od nějakého islámského státu nebo podobné organizace, další ani nemají. A mají za sebou tu válečnou zkušenost. A válečná zkušenost je zkušenost zabíjení nevěřících a tyhle všechny věci. A vedle toho je Německo, kde prostě nikdo neprošel vojenským výcvikem. Jo, vemte si, jak mají velkou armádu, jak vypadá jejich brannost a tak dále. Tam, i kdyby teď vypukla občanská válka, tak by těch Němců pořád víc, tak budou mít veliký problémy a veliká otázka, jak by to dopadlo. Francie je to též. Velká Británie už je pravděpodobně úplně ztracená. Tak nicméně my jsme ještě v tom stavu, kdy se to zastavit dá. Stejně jako je v tom stavu Maďarsko, Polsko, víte, že slovenský premiér před časem řekl, že nepřipustí vznik islámské komunity na Slovensku. To dává smysl. Protože to je na základě znalosti tyhle dynamiky. Chce to hodně věci. Za prvé, aby to byla vláda, která bude ochotná to udělat. A za druhý, aby ta vláda se mohla opřít o opravdu masovou lidovou podporu. Protože se tady objeví nějaká další barevná revoluce a za pár měsíců ta vláda padne a dosadí se mu koho si a bude zase špatně. Ty věci, co se mají udělat, všichni to vědí. Utěsnit hranice, to znamená včetně zelený čáry. Deportovat ty, kdo tady jsou a nemají tady co dělat a představují riziko. Zavést nulovou toleranci při prosazování islámského práva. A opravdu si došlápnout na ty záležitosti, kde ta komunita prosazuje svoje zvyky na úkor místního práva. To znamená, bude zapotřebí něco vyvlastnit, něco změnit, možná vyměnit nějaký lidi ve státní správě, ale to jsou všechno věci, které se dají udělat snadno. A bez toho, že by se museli omezovat občanské svobody, bez toho, že by tady musel být nějaký teror nebo něco takového. V té válce se to ještě dá zastavit. Co by se stalo v takovém případě? Vy starší, možná znáte barbuchu. Tak, čím se živí barbucha? Jasně. Barbucha je strašidlo, které když se ho bojíte, tak vyroste a zesílí. A když se ho přestanete bát, tak se tak jako svrchne a vyschne. Takhle funguje islám. Ono se mluví o tom, jakože islám, jakože to odhodlání a na onen svět a že dostanou ty pany a že vědou, co tady s nimi bude a tak. Nevěřte tomu. Z toho, co víme o psychologii islámu, oni neradě naráží na odpor, neradě chodí do otevřených střetnutí, jsou ochotní se přizpůsobit. Když ten Kemal Atatürk zakázal nosit fousy a šátky a všechno ostatní, rozumíte, zakázal jim to staletí náboženství. Tam nebyla žádná revoluce. Prostě narazili na sílu a přizpůsobili se. To je normální. Ten průšvih je, když nenarazí na odpor. Když my jim ještě zdvoleně řekneme, ano, tak si to tady užijte, ano, a ještě si zavíte tenhle svůj zvyk, a ještě nám zakažte tohle, ano, my vám za to děkujeme, ještě tady máte prachy za to, že jste nám to udělali. No tak pak pochopitelně nedivme se jim. To znamená, pokud by se tady vláda začala jednat racionálně, ten zbytkový islám, který by dostal, by se velice rychle sám od sebe dostal do nějakého rozumného stavu. A co k tomu potřebujeme? Prezidenta už máme. Já nechci říct, že ve všem souhlasím s Milošem Zemanem, ale co se týče islámu, perfektní. A Orbánovské vítězství v parlamentních volbách. A masovou lidovou podporu. Což teď dneska zní jako utopie, ale ono to tak nemusí být. Ono za rok, za půl roku můžou tyhle země úplně jiný poměry jsou dneska, i volebně úplně jiný poměry. A teď je otázka, co o tom rozhodne. A rozhodnete o tom vy. Když se podíváme, jak je tahle země velká, kolik má obyvatel, kolik má krajů, okresů, měst, tak se dostáváme na nějakých 50 000 lidí. 50 000 aktivistů může otočit situaci v zemi i proti velkým sdělovacím prostředkům. A myslím 50 000 aktivistů, kteří vám hejbou zadkem. Možná, že stačí 40, ale není to prostě 6 000 lidí. Pokud se tady ty lidi najdou, tak se to otočí. Pokud se tenhle počet lidí nenajde,
tak máme verzi mezi postupnou islamizací a rychlou islamizací a zhroucením. Já si myslím, že dynamika vývoje u nás byla hodně daná tím, co se děje v Německu. No, protože nemáme s nima žádné hranice, ty komunity by normálně přibývaly, jestliže nějaká parta lidí něco může dělat v Kolíně nad Rýnem, ona za 3 hodiny může dělat to též v Praze. Jo, tam není žádný důvod, proč by si to měli nechat, proč by se tomu měli vyhýbat. To je jenom prostě otázka chuti, že to zatím neudělali. A nevěřme tomu, že když tady zatím nejsou ty přídavky a sociální benefity, že je to odradí. Protože ten člověk, který vyráží z Afghánistánu nebo ze Somálska, on fakticky neví, kde jsou jaký benefity. Jenom prostě někdo něco řekne, on se vydá na cestu a když už tady bude, tak buď to si to vezme sám, nebo to dostane nějak od vlády. Takže jo, co můžeme dělat? Ale je to odhodlání. Protože já myslím, že tohoto vnímáme všichni. Ta válka, která se dneska vede, to není válka zbraní, není to ani válka ideologie, je to válka odhodlání. Pavel Kohout nedávno napsal, že je to poprvé v dějinách, kdy vedeme válku proti kultuře, která není schopná si vyrobit ani ty zbraně, které proti nám používá. I ty musí kupovat od nás. Jo, rozumíte, ani ty kalašníkovi si oni nevyrobí sami. Tak ubohá je ta civilizace. Představte si, co by se stalo, kdyby vedle nich zmizel západ. A oni by nemohli stahovat zdroje. Jo, to se vrátí prostě do raného středověku. Dívka dožití 35 let, dětská úmrtnost 80% a všechny tyhle ty věci, co, jo? Ani hřebík nevyrobí. To je jako by Hitler musel kupovat tanky z Ameriky a z Ruska za druhé světové války. Jo, to je úplně absurdní, že vůbec ten konflikt civilizace ještě trvá. A je to o tom, že my nejsme to odhodlání zastavit. O ničem jiném. Pokud se tady to odhodlání najde, pokud se tady jednost lidí, tak zastavíme. A pokud ne, tak většina z nás je v tom věku, že se ještě hledá nějakou jinou zemi. Je to i někdy manželka říká, jako proč jako vůbec se angažuješ, proč tu energii radši nedáš do toho, aby si nám vybudoval zázemí někde jinde, když asi světa. Protože prostě jako nemá to jako takový jako slabý filkář, kterou důvodu, že to udržíme. Ale já myslím, že to stojí za to. Jo, minimálně kvůli mému tatínkovi a dědečkovi a těm všem lidem. Tak, a co to znamená být aktivistou? Především to znamená nebýt osamělý. Protože ta situace, tak jak je teď nastavená, žádný jednotlivý člověk to nemůže zvrátit. Když půjdete do kteréhokoliv konfliktu, ve škole, v nemocnici, ve státní správě, ve firmě, prostě vždycky vás dostanou. Ta komunita je soudržná a nemůže se proti ní v principu postavit jeden člověk. Takže pokud se nenaučíme my držet navzájem spolu, tak se to nedá udržet. To je jedna věc. A pak to jsou takové ty běžné věci. Jsem v nějaké organizaci, scházím se s nějakýma lidma, věším nějaký letáky, peču koláče na akce, mluvím se známejma. Já myslím, že to, co tady, jako ten boj, který hodně vedeme, jako o naději. Protože spousta lidí je prostě už totálně rezignována a říká, to není moje věc a neříkejte mi to, mě to nezajímá. Protože prostě mají pocit, že stejně už se to nedá změnit. Jo, stejně už to jako jednou bude do blbá, ani se s tím nedělá. A to je ono, jako jestli tady udržíme naději, tak tu zemi zachráníme. Jestli ta naděje úplně vymizí, tak to prostě celý bude do kytek. A tady jsem na konci. Protože já se nějak dostávám jako různě opakující se otázku o tom, jako můžeme vůbec tu kulturu bránit, když oni mají svoje silné náboženské přesvědčení a my už svoje hodnoty už máme tak jako, jak to říct, jako už nejsou tak silný a máme je zrelativizovaný a nevěříme už ve svoje původní náboženství nebo jenom trochu a jo, co teda vlastně bráníme? Bráníme poměry, kde takový holky můžou dělat tyhle ty věci, bez toho, že by za to hrozilo 100 ran bičem nebo trest smrti. To nám trvalo tisíce let, než jsme se k tomuhle tomu dostali. Je tady civilizace, kde se prostě můžete normálně dožít 70. Nemůžete 35 na vyčerpání. Není to tak, že každých 8 let by byl hladomor a vydržela čtvrtina lidí, jako to před průmyslovou revolucí. Je to prostě země, kde se můžete rozhodnout, jestli budete chodit do kostela v neděli, nebo v sobotu, nebo vůbec, a neuříznou vám z toho hlavu. Je to fakt vaše rozhodnutí.
A spoustu dalších věcí, které prostě dostáváme každý den jako úplnou samozřejmost. A jestli si tohleto necháme vzít, ono už to nepůjde vrátit. Podle mě to je ta hodnota, za kterou stojí za to bojovat. Aby takové holky mohly takhle skákat. A bylo to legální. A to jsem na konci. Je to na každém z vás. Buď to si to necháme vzít, nebo ne. Já poprosím Mariana, aby taky ještě se vrátil, protože možná budou otázky na něj, a pojďme teď otázky, debáty a tak. A já to budu zvolený moderovat, protože Iva někam odešla, ne.